Zase pak jeden hodí, když tak nikomu nedá. Na YouTube hej, já mám pěknou fotku. Jo, třeba ne. Klára, no, nejenom kamoši. Všechno dám dobrou, vole, a tak to je, ale růžám, vole. No mají na rybku, přátelé. Růží, vole, berství, já si nebaví, vole, přátelé. Da neudělej si rybku. Ale mi se líbí, jak ty Randyho postlík, jenom ta hlava. Já bych teď mluvil, to nevyžval, no, není se řekl, já mám druhý, tak si znám, on má druhý, no. Lukáš jeden, sam jeden, ty jeden, to druhý. Můžete počítat jeden, jo. Tak posláte svého blogu, jak tam běháš po tom moři a ještě s tou Terezou se poslal